představovat se už asi nemusím. Asi bych mohl začít tím, jak jsem přišel na ten divný název, který jsem si pro tu prezentaci vybral a mě vlastně inspirovala kniha, kterou jsem četl před už nějakou několika lety, která se jmenovala Horký spouštědlí a přelidněný a tehdy to byla vlastně zajímavá kniha od člověka, který se proslavil knihou Svět je plochý o tom, jak se vlastně mění logistika a biznis celosvětově. A tahle ta kniha už bych řekl víc než před 10 lety přišla s celkem zajímavým pohledem na to, jak důležitá je ta zelená revoluce a jak moc negativních dopadů nás čeká, pokud s tím nic dělat nebudeme. Já pro tu svoji prezentaci čerpám z několika zdrojů. Jsou to hlavně projekty a online nástroje, které budete většina z vás dobře znát. A potom samozřejmě z těch publikací, které vyšly v letošním roce, plus něco málo z těch dat, která my máme v tom jakoby back office a neukazujeme je veřejně, ale která i tak jsou obsahují řadu zajímavých věcí, o kterých je, si myslím, hezký, se kterými je hezký se podělit. A taky si asi všímáte, že trošku začínám mít problémy s tím se dobře vyjadřovat česky, protože v práci samozřejmě těch možností mnoho není a s rodinou tahle ta témata neprobíráme. Takže za to se omlouvám. Takže začal bych asi tím, na čem pracujeme a vezmu to vlastně podle těch projektů, které máme, tak ten, za který jsem stále ještě odpovědný převážně já, což je bývalá Skills Panorama, dnes tedy pod tím názvem Skills Intelligence, tak vlastně včera a dneska jsme publikovali velkou aktualizaci analýz povolání. Celkem jich bude 34 a v současné době jich na webu 19. Až vám pošlu tu poslední verzi prezentace, tak tady jsou i odkazy, abyste to rychle našli a nemuseli to přes tu stránku hledat. A vlastně není to úplně detailní, je to 34 povolání pro celý trh práce, takže si asi uděláte představu, jak detailní to může být. Nicméně tam, kde to ty data umožňují, ať už jde o zaměstnanost nebo o třeba tu inzerci práce, tak jdeme do větších detailů v rámci těch jednotlivých analýz. Vlastně pracujeme na zlepšení celého toho portálu Skills Intelligence a připravujeme i novou sérii tematických vizualizací na různá témata, jako je třeba digitalizace, anebo vzdělávání, anebo budoucnost trhu práce. A ta by měla být spuštěná už v lednu. Kromě toho také dostali jsme zpětnou vazbu, že to, jakým způsobem tam prezentujeme třeba ty indikátory, anebo ty tematické analýzy, že to nebylo úplně uživatelsky příjemné, takže budeme mít i zlepšení v této oblasti. A celé vlastně to chystáme, protože chceme mít ke Skills Intelligence a k tomu novému portálu seminář, který ještě nemá přesně stanovené datum, protože kvůli různým dalším akcím, třeba minulý týden jsme se dozvěděli, že komise bude něco pořádat na víceméně na to podobné téma a akorát to bylo v ten den, kdy jsme to chtěli mít. Takže pracovně zatím je to stanovené na začátek března a my budeme, jak bude to bude jasnější, tak dáme vědět. A také jsme dělali sérii těch kratších sektorových analýz, jednak dopadů války na Ukrajině, jak dopadají na, řekněme, odvětví, kde třeba ten nárůst cen energií, ale i zároveň nějaké nové politiky Evropské unie mají největší dopad, tak co to znamená pro zaměstnanost a dovednosti. Omlouvám se. A to by teda mělo být online někdy v dubnu, možná v květnu, kdy vlastně končí ten Evropský rok dovedností. A protože vyšla nová předpověď budoucnosti profesí v našem Skills Forecastu a byla publikovaná data z toho evropského průzkumu dovedností European Skills and Job Survey a potvrzuju teďka, Martino, že vás tam teďka vidím, takže děkuju za zpětné video. My budeme pracovat na kombinaci vlastně těchto indikátorů, které spojují ten Skills Forecast a ten Skills and Job Survey a to by se mělo tedy na webu objevit někdy v září anebo v říjnu. Druhá věc, na které pracujeme, je vlastně dopad té zelené transformace na trh práce a na odborné vzdělávání. A už 25. ledna k tomu budeme pořádat seminář, na které je se možné hlásit, registrovat pod tím linkem, který právě
tady mi teďka zmizel. A zároveň dokončujeme i takovou sérii kratších analýz k zeleným povoláním a firmám, která by měla být online v březnu. A tam jsme měli několik studií, kdy jsme si vybrali firmu, která velmi významně investuje do té zelené oblasti, ať už tím, že vyrábí nové výrobky, nebo že hodně sází na recyklaci, případně další věci. A v každé té firmě jsme realizovali několik rozhovorů a vlastně z těch rozhovorů s různými lidmi ve firmě, technický ředitel, HR ředitel a lidi odpovědní za vývoj a tak dále, tak z toho vzešel celkem zajímavý obrázek toho, co vlastně ta zelená transformace znamená na té firmní úrovni a jak to, jak vlastně to se to promítá i v tom, jakým způsobem pracují s profesemi a dovednostmi uvnitř. No a třetí věc, která přijde také relativně brzo, je aktualizace Evropského indexu dovedností, European Skills Index. Ta by měla být online někdy v březnu, nejpozději v dubnu 2024. A protože Česká republika, no to není závod samozřejmě, ale jakoby vyhrála, získala největší hodnocení jak v tom minulém, tak i v tom předminulém, tak bude zajímavé vidět, jestli se nám podaří se udržet na tom prvním místě i nadále. Tam vlastně co nejvíc hraje do karet České republice v tomto porovnání je v tom, že je ta oblast toho skills matching. Velmi nízká nezaměstnanost, ale i zároveň velmi malé množství lidí, které hlásí, že jejich dovednosti nepostačují na tu práci, co dělají, k tomu se ještě dostanou o něco později. No, teď něco málo vlastně k tomu evropskému trhu práce. Ten graf je poměrně složitý, za to se omlouvám, v podstatě říká dvě věci. Ta modrá čára, ta vlastně udává zaměstnanost podle odvětví v roce 2022 a vidíte teda, že vlastně nejvíc lidí pracuje nadále v průmyslu v Evropě, přibližně 16%. A potom následuje velkoobchod, maloobchod a tak dále. A ty oranžové čáry ukazují, jak se vlastně zaměstnanost těch odvětví změnila mezi roky 2008 a 2022. A to udávají ty procenta, která jdou do mínusu v té spodní části té horizontální osy. A tam je vidět několik zajímavých věcí. Zaprvé to, že významně roste zaměstnanost ve veřejných službách, to znamená zdravotnictví, sociální péče, vzdělávání a veřejná správa. A dnes vlastně tyhle ty služby představují už čtvrtinu celkové zaměstnanosti v Evropě. Potom je vidět, že ta odvětví, která nejvíce ztrácela v porovnání s tím rokem 2008, tak to je ten, jakoby ten primární a sekundární sektor, to znamená průmysl, stavebnictví, zemědělství a těžba surovin, i když se čeká, že dopady války na Ukrajině s tou zaměstnaností v těžbách surovin ještě zamávají a půjde spíše opačným směrem, uvidíme nakolik. Potom ty dvě odvětví rostoucí nejrychleji, ty můžeme označit za tu znalostní ekonomiku, informační technologie a potom to odvětví, které vlastně v sobě sdružuje výzkum a vývoj, různé technické poradenství, architektonické služby a tak dále. A poslední věc, na kterou bych chtěl upozornit, že vlastně ta odvětví, která byla nejvíc zasažená pandemií, ať už teda jde o ubytování a stravování, anebo no, umění, zábavu a rekreaci, tak ta to překonala velice dobře a nejenom, že tedy rostou v tom dlouhodobém porovnání, ale i zároveň, když se podíváte na jejich statistiky v době před covidem. Když bych vlastně tohleto ukázal na porovnání Česka a celé Evropské unie, tak tam je vlastně zajímavé to, že ten trend zaměstnanosti byl u některých odvětví úplně opačný. A to jsou tahleta, která na té evropské úrovni rostla, ale v České republice poklesla některá z nich dokonce velmi významně. Ať už jsou to ty administrativní činnosti, realitní služby, anebo finanční služby. Takže tam vlastně je možné, že tam ještě pořád hraje na české úrovni velkou roli ty dlouhé následky covidu, ten dlouhý covid zaměstnanosti. Takže uvidíme, jestli to bude pokračovat takto i nadále, anebo jestli se to odvětví zotaví a vrátí se k růstu. Zajímavé je, že něco, co je velice podobné, je ten vývoj v té oblasti veřejných služeb, kdy ta tvorba pracovních míst je v podstatě podobná a zároveň je také to, že ta znalostní ekonomika v České republice roste o něco pomaleji, než jaký je průměr Evropské unie,
a vidíte, že tam je teda byť silný růst a stále vlastně nejsilnější ze všech odvětví v České republice, tak o něco pomalejší, než co říkají ta evropská data. Já se od odvětví přesunu k povoláním a tohle to je zase poměrně složitý graf, kde se to hodně děje. V podstatě, když my se snažíme ta data o trhu práce hodně zjednodušit, tak používáme agregaci na 4 profesní skupiny. A je to tedy podle té klasifikace povolání s tím, že ty nejvíce jakoby kvalifikačně náročné, to je ta skupina ISKO 1 až 3, tedy manažerské, odborné a technické profese, a potom máme ty, které označujeme jako odborné, ale nepracující rukava, když to hodně zjednoduším, což jsou tedy ty ISKO 4 a 5. Potom technické manuální profese, ať už v průmyslu, stavebnictví nebo zemědělství, a profese, které označujeme tedy za ty elementární nebo nízkokvalifikované, i když ta nízkokvalifikovanost, ještě se k tomu dostanu, není to tak úplně jednoduché se na to podívat tímhle způsobem. A ten graf v podstatě říká, je seřazený podle vlastně zemí, tak jak jim moc narostl podíl zaměstnanosti v těch nejvýše kvalifikovaných profesích. A co je na tom vidět, je to, že vlastně Česká republika se v tom grafu nachází až vlastně skoro ke konci. To znamená, že a když se podíváte na to dlouhé 20-leté období mezi roky 2002 a 2022, tak ten nárůst vlastně zaměstnanosti v těch vysoce kvalifikovaných profesích byl v Česku jenom 20% a jsme tedy jedna z nejpomaleji rostoucích zemí v této oblasti. A zase na druhou stranu vlastně ten nejčastější trend, který je třeba dobře vidět na příkladu toho Portugalska, že že ta proměna toho trhu práce je, že na jednu stranu rostou hodně ty vysoce kvalifikované profese a hodně klesá zaměstnanost v těch techničtějších, manuálně náročných profesích. A to se vlastně u Česka stalo také, ale jenom velmi málo. Takže vlastně ta zpráva, která z toho jakoby je, že ano, Česká republika se proměňuje, přicházejí více kvalifikovaná pracovní místa, ale neděje se to takovým tempem, jako ve většině Evropské unie. A vlastně když tu samou informaci promítnu do tohohle grafu, tak tady na té spodní ose jsou ty země seřazené podle toho, jaký je podíl těch manažerských odborných a technických profesí na celkové zaměstnanosti, to znamená zde Česká republika asi ze 40%, a tady na té ose vidíte, jak moc narostly v čase tyhle profese. A tady je dobře vidět vlastně jedna věc, že my se skutečně nejvíce podobáme těm zemím Visegrádu, Polsku, Maďarsku a Slovensku, ale všechny ty země a vlastně většina dalších zemí dokázala ta vysoce kvalifikovaná povolání vytvářet rychlejším tempem než my. A je možné tedy říci, že v této oblasti tak trošku ten český trh práce zaostává. Že vysoce kvalifikované profese nevznikají takovým tempem v České republice, jako jinde, má více důvodů, ale jeden z nich je také to, že těch lidí pro ta volná pracovní místa je relativně málo. My jsme pro jednu publikaci, která vyšla ve druhé půlce tohoto roku, vytvořili vlastně index, kterému říkáme napětí trhu práce, a ten v podstatě znamená, že porovnáváte podle regionu na úrovni NUTS 2, porovnáváte počet nezaměstnaných a potom počet volných pracovních míst. A v případě vlastně toho té mapy napravo je to ještě omezené na lidi nezaměstnané a pracovní místa vyžadující vysokou úroveň vzdělání, v podstatě vysokoškolskou. A tam je vidět vlastně, že Česká republika, což vlastně znamená ta modrá barva, je vlastně ta oblast Evropy skoro s nejvyšším problémem z pohledu zaměstnavatelů, že na to množství pracovních míst, která máme, volných pracovních míst, která máme, připadá relativně nejnižší počet dostupných pracovníků. A to znamená, že je z toho poměrně jasné, že
že ta dostupnost pracovníků je v České republice o dost větší brzdou dalšího rozvoje než ve většině zemí okolo nás. Ten skills forecast, ta předpověď trhu práce, se refoku říká, tu hlavní zprávu je sice to, že je tedy to, že ty profese, které vyžadují vysokoškolské vzdělání, budou nabývat na významu. A zatímco v tom roce 2021, odkud vlastně ten aktuální skills forecast, kde začíná, tak v Evropské unii zhruba o něco více než třetina lidí zastává teda ty profese, které vyžadují vysokou kvalifikaci. A my teda říkáme, že do roku 2035 se to zvýší v podstatě skoro na polovinu, 46%. A když do toho promítneme ještě i nejenom teda tu tvorbu pracovních míst, ale zároveň i tu poptávku po uvolněných pracovních místech, ze kterých lidé odchází, ať už mimo trh práce, anebo do jiných oblastí, tak je vlastně vidět ten velký posun, že pouze u těch profesí s požadavkem na vysokou kvalifikaci předpovídá CEREFOP vznik nových pracovních míst a plus nezanedbatelná ta nahrazovací poptávka, kdežto u těch ostatních profesí s nižšími a středními požadavky na kvalifikace je to v podstatě to, že tu poptávku práci budou táhnout pouze ta uvolněná pracovní místa a že bude docházet postupnému zániku těchto pracovních míst. Když to porovnám s Českem, ten samý obrázek, tak vlastně vidíte ten rozdíl. Za prvé, to, čím je Česká republika pověstná, u nás je velice málo lidí bez středoškolského vzdělání, to znamená, že i jejich vlastně význam v tomto grafu je relativně malý. Naopak máme velmi vysoký podíl lidí a zároveň i profesí, které požadují středoškolskou kvalifikaci. A zde teda bude velké množství lidí, kteří odejdou do důchodu a bude potřeba nahradit. I přesto, že celkově ta zaměstnanost v těchto profesích by měla poklesnout. To, že ta budoucí povolání budou stále častěji vyžadovat vyšší kvalifikaci, já to ilustruji na příkladu z publikace, kterou jsme vydali letošní rok, a ta se vlastně týká těch technicky vzdělanostně nejnáročnějších profesí, to znamená vědečtí a pracovníci a inženýři a IT specialisté, a potom vlastně jejich protipol v té technické oblasti. To znamená techničtí specialisté, víceméně mix vysokoškolského středoškolského vzdělání a technici v oblasti informačních technologií. A co je vlastně na tom hezky vidět, je to, že když se podíváte na ten rok 2011, tak ty specialisté, ty vysoce odborné profese tehdy představovali méně než polovinu zaměstnanosti z celé této skupiny a že se to postupně vlastně docela rychle mění. Že vlastně v té dekádě mezi 2011 a 2021 tyhle ty profese s téměř vyžadující vysokoškolské vzdělání už tvořily 3/4 na tvorbě nových pracovních míst, tvoří aktuálně 70% v té online pracovní inzerci a ten CEREFOP Skills Forecast vlastně předpovídá, že tyhle ty profese budou tvořit v podstatě 80% nových pracovních míst, která vzniknou do roku 2035. To znamená, že vlastně spousta těch prací a pracovních míst, která zastávaly ti jakoby méně kvalifikovaní technici, mizí, anebo ještě mnohem častěji se děje to, že ty požadavky se rozšiřují a vlastně ta místa se přesouvají z té technické kategorie do té vysoce odborné. Já jsem teďka vlastně těch několik slajdů, které jsem řekl, tak ukázal, tak vlastně dávají takový obrázek, jakože ty vysoce kvalifikované profese jsou jednoznačně na vzestupu, ale vlastně když se díváte jenom na tu klasifikaci povolání, tak vám to nedá úplně dobrou představu o tom, nakolik
znalostně, dovednostně náročná nějaká práce je. A vlastně já to ukážu na tom, nebo řeknu na tom příkladu, že máte člověka, který v té klasifikaci povolání se objeví jako IT specialista, ale je hrozně velký rozdíl v tom, jestli ten člověk vyvíjí software, anebo dělá testera a pracuje, nebo pracuje v nějakém datovém centru. A tady vlastně vstupuje do té prezentace ten náš European Skills and Job Survey, který dokáže měřit vlastně tu náročnost těch profesí skutečně podle toho, co lidé říkají o tom, co dělají a jaké dovednosti a jaké činnosti vykonávají. A díky tomu vlastně my dokážeme rozdělit ta pracovní místa v Evropě na to, na tu úroveň, podle té úrovně dovedností, která je pro jejich vykonávání potřeba. A ta nejvyšší kategorie, to je ta šedá barva, to vlastně označuje, že tam v těchto povoláních jsou vysoké požadavky na čtenářskou a matematickou gramotnost, na interpersonální dovednosti a na řešení problémů. Takže jiný pohled na to, než přes ta povolání. A když se vlastně podíváte na to, co to říká na té evropské úrovni, tak jenom 17% těch pracovních míst je skutečně takové. Zatímco vlastně při pohledu na to, na tu klasifikaci povolání, my říkáme, že ten podíl vysoce kvalifikovaných profesí je více než dvakrát takový. A Česká republika v tomhletom vychází jakoby na té horší škále, v podstatě, že pouze asi 14% těch pracovních míst je té vysoce kvalifikované náročné kategorie a 60% vlastně lidí, kteří v tom průzkumu odpověděli za Českou republiku, tak to v podstatě z toho vyšlo, že ta úroveň dovedností požadovaná na jejich pracovní místo je buď to velice nízká, anebo nízká. A k tomu se teda ještě dostaneme dál. Další věc, kterou ten Skills and Job Survey dokáže měřit, je ten nesoulad, ať už z hlediska oboru, anebo úrovně vzdělání. A tady je vlastně zajímavá, tady je ten pohled na tu úroveň vzdělání, kde teda lidi se vyjádřili, vzhledem k tomu, co dělám, mám stejnou, nižší, anebo vyšší úroveň vzdělání, než je potřeba. A je na tom zajímavé to, že vlastně v České republice nejvíc lidí ze všech evropských zemí odpovědělo, že má tu stejnou úroveň vzdělání, jaká je pro vykonávání té práce potřeba. A to vlastně jako odpovídá tomu, co ten European Skills Index říká, že v té oblasti skills matching je na tom Česká republika nejlépe ze všech evropských zemí. A vidíte, ta fialová čára ta ukazuje jakoby tu překvalifikovanost. To znamená, že jste vysokoškolák a v podstatě děláte práci, která je pro středoškoláka anebo dokonce pro někoho i bez vzdělání. A v řadě zemí Evropské unie je takových lidí relativně hodně. Máme tady vlastně Litvu, máme tady Španělsko, Kypr, Irsko, kdy vlastně ten podíl lidí, kteří říkají, že jsou překvalifikovaní, je více než 1/3. V České republice to není až tak zlé, z tohoto hlediska jsme na tom relativně dobře, byť jsou země, které jsou na tom pořád ještě mnohem lépe. No a když se na tu překvalifikovanost podíváte podle úrovně vzdělání, to znamená, ta světlemodrá čára, to jsou lidé, kteří mají vysokoškolské vzdělání a říkají, že ta práce to jakoby nepotřebuje, kdežto ta tmavší modrá čára, to jsou lidé se středoškolským vzděláním, kteří říkají, že vlastně si stačilo základní vzdělání. A pak je tady velmi malé množství lidí, obvykle jsou lidi, kteří v podstatě mají tu základní kvalifikaci a ještě říkají, že v podstatě není ani tohleto potřeba. A tam je teda zajímavé zase se podívat na tu Českou republiku. A sice to, že teda v našem případě se to nejvíc týká těch vysokoškoláků, kteří říkají, vysokoškolskou kvalifikaci pro tuhle práci nepotřebuju, ale vypadá to hodně, ale v podstatě, když se podíváte na ostatní evropské země, tak to číslo se často pohybuje nad 60 a dokonce i 70%, takže to není až tak zlé. My sice máme relativně malý podíl vysokoškoláků na zaměstnanosti, ale zase na druhou stranu je využíváme lépe než řada jiných evropských zemí, aspoň vlastně z tohohle toho pohledu. Podobný obrázek, podobnou informaci říká i další otázka z toho European Skills and Job Survey, kdy jsme se vlastně ptali lidí, jestli pociťují, že opravdu do velké míry nevyužívají svoje dovednosti při práci.
A tady jsme se umístili tak nějak zhruba uprostřed, kdy vlastně v Rumunsku nebo Chorvatsku a nebo Bulharsku bylo opravdu velké množství lidí, kteří říkali, že to, co umíme a dokážeme, práci nevyužijeme. A na druhé straně jsou země jako Itálie, Belgie nebo Francie, kde podíl těchto lidí byl, řekl bych, pořád ještě vysoký. Jo? Když vám třetina lidí řekne, že nevyužívá to, co umí v práci dostatečně, tak je to pořád hodně, ale není to tak zlé, jako tedy na té levé části toho grafu. A teď poslední část té prezentace je vlastně o té digitální oblasti, o těch digitálních dovednostech. A tady ten přechod je vlastně otázka, kdy jsme se ptali lidí, jestli pocitují, že proto, aby mohli dobře dělat svoji práci, potřebují opravdu hodně rozšířit svoje dovednosti. A v Česku, Česko se umístilo relativně vepředu, tedy z toho hlediska, že relativně velké množství lidí, asi čtvrtina říká, že by potřebovala opravdu znatelně rozšířit svoje dovednosti pro optimální výkon v práci, ale je tady zároveň velký rozdíl v tom, že jenom relativně hodně malé množství Čechů říká, že se to týká i té oblasti těch digitálních dovedností. To znamená, že z hlediska těch digitálních dovedností je na tom Česká republika relativně dobře v porovnání s většinou evropských zemí. A dobře to odráží tenhle graf, zase poměrně složitý. V podstatě ten rozděluje ta povolání podle toho, jak komplexní jsou ty digitální dovednosti, které jsou vlastně potřeba. A ta šedá barva, to jsou lidi, co vyvíjí software, co pracují s databázemi, co dělají počítačovou bezpečnost a podobně. Potom je ta skupina lidí, kteří označují své IT dovednosti jako středně vyspělé, myšleno tím, vlastně, co dělají při práci. Tam by asi se ocitla i většina z nás, to jsou, řekl, pokročilá znalost aplikací Office a podobně. A relativně jenom malé množství Čechů, asi 12%, říká, že v podstatě nepoužívají počítače nebo digitální zařízení při práci vůbec. A i když jsou země, které jsou na tom lépe, a v podstatě všechny severské země jsou takové, Dánsko, Finsko anebo Švédsko a s nimi i Holandsko, tak těch 12% je vlastně velice slušné číslo. To znamená, že téměř 90% Čechů pracuje s digitálními technologiemi na pracovišti už dnes. Já bych se ještě vrátil ke dvěma věcem. Jedna z nich je ten charakter budoucí poptávky po pracovnících. A CDFOP forecast tedy říká, že vlastně rozdělujeme tu poptávku po práci na dvě části. Je tam část té tvorby nových pracovních míst, přírůstek zaměstnanosti, a potom to, že lidé odchází nejčastěji tedy do důchodu, ale z jiných důvodů mimo trh práce. A když vlastně vytvoříte takové porovnání, kdy řeknete, že máte tedy nějakou zaměstnanost odvětví, a teď si teda vymyslím, že to třeba pro to, ten výzkum a vývoj je milion lidí, nebo 10 milionů lidí, tak v budoucnu čekáme, že zhruba 3 miliony nových pracovních míst vznikne a že více než 6 milionů pracovních míst bude potřeba nahradit. Hlavně se to tady váže na aktuální věkovou strukturu a lidí, co v tom odvětví pracují. A to znamená, že odvětví, kde bude ta největší míra budoucí poptávky porovnaná k současné zaměstnanosti, tak to je tedy výzkum a vývoj, potom ty technické a inženýrské služby v oblasti nemovitostí a výroba elektřiny. A myslím si, že na tom je zajímavé to, že tři z těch čtyřech odvětví jsou ta, která jsou nejdůležitější i pro tu zelenou ekonomiku a pro inovace, které jsou proto potřeba. To znamená, že ten vlastně z pohledu CDFOPu ten nedostatek pracovních sil bude i pro tu zelenou transformaci naprosto, naprosto klíčový. Na druhé straně tohohle grafu jsou tedy odvětví, která mají relativně nízkou pracovních míst a čeká se, respektive pokles nových pracovních míst a zároveň relativně nízkou míru té nahrazovací poptávky. A my tedy často říkáme o těchto odvětvích a o profesích v nich,
že jsou to profese nízkokvalifikované, ale na druhou stranu jsou to také profese, ve kterých často máme velký nedostatek lidí, kteří by chtěli vykonávat, a dokonce jsou to profese, která jsou pro fungování společnosti nezbytná. A spousta faktorů tam hraje roli, ať už je to sociální prestiž, nebo mzda, nebo pracovní podmínky, anebo i lokalita, to znamená, kde chtějí lidé žít a jaké služby a kvalita života jsou s pracovní lokalitou spojené. A tohle to vlastně hraje velkou a významnou část v tom, proč často ty problémy ekonomiky nejsou jenom v těch vysoce kvalifikovaných profesích, ale právě i v těch, která jsou jakoby nekvalifikovaná anebo nízkokvalifikovaná. Stárnutí je velká výzva Evropy nejenom proto, že je tam ta vysoká nahrazovací poptávka, ale zároveň v tom, že v budoucnu bude velký tlak, on už je teď, ale dále ještě poroste na vlastně kapacitu těch služeb v oblasti péče o staré. A tady ten graf napravo, ten vlastně říká dvě věci. Jednak je to zaměstnanost v tom sektoru sociální péče jako podíl na celkové zaměstnanosti. A potom tohleto je tedy aktuální podíl obyvatel, kteří jsou ve věku 65 a plus a více, a u kterých je tedy největší pravděpodobnost, že takové služby budou potřebovat. A je vidět na tom už teď, jak jsou široce rozeřené ty nůžky, ať už kapacitě, nebo celkovému nastavení společnosti mezi tím, kolik lidí tu péči potřebuje a jaká je tedy kapacita těch sociálních služeb jí poskytnout. A asi není náhodou, že většina zemí střední a východní Evropy, ale i jižní Evropy je právě v té oblasti, kde ten rozdíl mezi kapacitou a potřebami je největší. A očekává se, že se i zvětší, protože právě lékaři a zdravotnický a pečovatelský personál patří mezi ty profese s největší, nejenom tvorbou nových pracovních míst očekávanou, ale s největší mírou té nahrazovací poptávky. A vlastně Česká republika v tomhletom porovnání je skutečně na tom nejhorším konci, kdy čekáme velkou očekávanou tvorbu pracovních míst, kterou bude ale velice těžké naplnit, protože ten problém s dostupností těchto pracovníků je po celé Evropě a samozřejmě ty bohatší země budou stále více hledat na to, jak řešit svoje problémy s kapacitou v této oblasti pomocí migrace a nejčastěji tedy migrace v rámci EU, a my budeme tedy ta země, jedna z těch zemí, která bude ve zvýšené míře tím lovištěm pro zdravotní a sociální systémy v západní a severní Evropě. Poslední slide, myslím, který mám, je k zelené transformaci. My vlastně jsme měřili v té online pracovní inzerci intenzitu, no, zelenou intenzitu, jak to asi nejlépe nazvat, povolání, a v podstatě nějaké zelené dovednosti jsou požadované více než polovině volných pracovních míst, která náš systém zachytil, a ve většině případů jsou to pracovní místa pro vysoce vzdělané pracovníky. A já končím tedy tím, že vlastně jsem vám tady dám přehled těch publikací, ze kterých jsem čerpal, to znamená ten například tedy ta publikace, která se týká sociální péče a dovedností v sektoru sociální péče. A je tady řada publikací, která vyšla v letošním roce, která se týkají zelené ekonomiky a pohled na různá odvětví.